Dámy a pánové, dobrý den, mé jméno je Grixan a já bych vás chtěl přivítat do mého dalšího videa. Tentokrát, jak jste si z názvu už mohli všimnout, je to z kanálu zaplay.cz a to z jejich serveru, neboli serveru zaplay.cz. IP adresu najdete v popisku videa. Dneska jsem se rozhodl natočit první díl z tohoto serveru. Ano, já vím, že už ji nejspíš natáčelo více youtuberů, ale jakož jsem tady dneska sám, tak jsem se rozhodl, že to tady pořádně rozjedeme a že si tady začneme dělat různé věci. Paranormální věci. To máte jedno. No, ale rozhodl jsem se, že začnu na takovémto ostrůvku, že jsem prostě jel trošku dál od spawnu, tak jsem prostě začal na takovém jednom ostrůvku. Tak jsem si ho našel a našel jsem, že tady jsou i ovečky, ale bohužel tady nebyly žádné stromy. Tak jsem si sem samozřejmě musel dovést a dosadit. Takže tady máme už krásně rozdělané. Dostal jsem od Merkyho, myslím, že to byl Merky. Děkuji mu tímto, tady ironový swordish. Takže máme konečně nějaký pořádný mečík a nemusíme tahat tady tento stoneový mečík. Jak můžete vidět, tak jsem tady našel dokonce nějaké knížky a nějaké brnění na ty koně. Našel jsem to tady, protože já jsem tak běžel pouští, ale našel jsem tam chrám a v tom chrámu jsem našel tady tyto věci, tak jsem vyraboval chrám, postavil jsem to tam, jak to tam bylo, aby to nebylo takové rozbité. Takže když tam někdo dojde teďka, tak se vám omlouvám, ale už jsem tam byl já, takže to máte vyrabované. No, ale na spawnu jsem našel, že už někdo našel dokonce i melouny a beetroot seedy, které jsou náhodou v 1.9 nové. Tak jsem si tady zasadil farmičku, zatím jenom s obilím a s takovýma věcma, potom budu rozšiřovat, ale teďka, co jsem v dnešním díle chtěl udělat, tak jelikož jsem tady někde, nevím teďka, tady si jenom trošku uklidíme, nepotřebujeme tolik věcí, to si necháme tady, blablabla. Sekirku taky nepotřebujeme, toto si vezmeme, nepotřebujeme, necháme, nepotřebujeme, tak, super. Našel jsem tady totiž jeskyni, jakož jsem se to snažil natáčet, ale jakož jsem neměl Optifine, tak mi to moc nešlo. A teď už mi to jde. Jsem tady našel obrovskou jeskyni, kde jsem vlastně nic nenašel. Našel jsem tam jenom uhlí a to bylo všechno. Takže jsem právě proto prozkoumával tady tento ostrov. Tam, jak můžete vidět, tak jsem si tady natěžil, uskladnil nějaké ovečky, které jsem i rozmnožil, takže už jsou tady 2 navíc, byly tady 3 a ještě se stále po ostrově povoluje další tuna oveček, které budeme muset potom někdy buď sklidit, anebo prostě postříhat nebo něco takového. Takže to je taková moje tady menší farmička. Dále pak jsem tady našel spoustu kytiček, ale tak to nebylo hlavní a narazil jsem tady, kde dneska půjdeme a já jsem to ztratil. Jsem to skoro spadnul. Ano, tady tuto obří temnou jeskyni, tam je zrovna zombík. Mimochodem už tady asi 5krát zabili příšery, ale takže dneska jsem se rozhodl jít do této překrásné obří jeskyně, protože potřebujeme prozkoumat. Akorát jsem si nevzal žádné torčky, jak se tady budu muset nějaké vycraftit. Vycraftili jsme si nějaké torčky, to je super. A já se teda vydám, nevím teda přesně asi jak. Abych to mohl jenom odpustit tady rychle vodou, abych to měl. Ale tak ne, to nebudu dělat. Já totiž nejsou takový, já si tady radši udělám schody. Jo, protože schody jsou nejlepší. No, dobře. Tady ještě potřebujeme jako nenápadně žádný cheating, vůbec nic takového já neprovozuji. Se dostat opatrně tady do té jeskyně, doufám, že tam bude nějaké zajímavé něco. Tady jsem našel železo, takže to bychom si rovnou mohli vzít. Protože železo se vždycky hodí. A potom bychom si z toho udělali nějaký pěkný důl. Že jsme to trošku jako vylepšili a vydělali a udělali bychom si z toho prostě nějaký pěkný důl. Tam je zrovna další železo, to je super. Se rovnou vycraftím, vytěžím, jedno mě spadlo, parádní. Tady koukám, tak tady vidím uhlí. Ale to jsem nechtěl, já jsem se chtěl podívat, protože tady jakoby už jsme spadli. A to my nechceme. Dobře. Musíme tady nalézt něco, počkej, už si to můžeme osvětlit, to tady není takové tmavé. Zase začíná tma, co? Tak to ještě větší houba, tak. Tam je creeper, který už po nás jde. Už nás objevil.
Potvorák jeden, hnusný. Tam je co? Jo, to je láva. Proč nesvítí ta láva? To je nějaký bug? Bug? Zase? Ach jo. No dobře, takže tady je láva, což je super úplně věc. A ještě přesně nevím, co bych na tomto ostrůvku chtěl dělat. Přemýšlel jsem nad tím, že bych tady možná udělal nějaký prostě velký palác a potom by to šlo trošku i do vody, že by to bylo prostě takové v uvozovkách vodní království. Jo, už se to trošku odčernilo zase. Jedno, neřešíme. Tady je creeper. Díky. Já se potřebuji nějak dostat dolů, takže zase začnu trošku kopati, ale aby zase ten creeper nevybouchnul, protože naštěstí tady není ničí bloky, jo, tak to je jediné štěstí, hop. Co je mi na něho takhle? Nedosáhnu, jo, škoda, nevadí. Tak pojď sem, a teď na tebe nedosáhnu, fajn. Ještě trošku. To už je moc. Piu, pojď, bojuj. Nebouchej. Stává se. Dáme si tady takové schodešky. Tak a jsme dole. A teď jestli na nás dojde nějaký zombík, tak jsem úplně v čuru. A doufám, že se to bude trošku jako tady víc zvětšovat, přesně takto. Jsem spadnul. Jsem přesně chtěl a tady je zombík. Ahoj zombe. Možná po mně nepůjdeš. To je jaká arena. Jo, to bude arena, to bude můj zombík, to bude... Franto, nech mě, prosím tě, nech mě. Tak, dobré, máš štěstí, Franto, máš štěstí. Dobře, začneme si tady trošku těšit, protože prostě jsme úplně na začátku, někteří už mají diamanty a já nemám ještě ani pořádně železo. Nevadí. Máme tady dokonce i nějaké uhlí, to si všechno vytěžíme. To všechno se nám hodí. Počkej. Dobré, v pohodě. A já nevím, na jaké jsem úrovni. Já jsem na úrovni... kde to vidím? Já to zase nevidím. Já jsem na úrovni 24, 23. Tak to ještě nejsou diamanty. Myslím, že jsou diamanty od 20... ne, od 16. Jo. Vidíte, něco mi v té hlavě zůstalo. Na to, že jsem dlouho nehrál Minecraft, mi tam něco zůstalo. Super. Já se podívám sem k té lávě, která mě hrozně přitahuje. Doufám, že mě nespálí. Já jsem toho schopný totiž, jo. Dobře. Tak, podíváme se sem, tady je železo. Nějaký buk světla, dobré. No a tady máme uhlí. To si všechno vytěžíme. Počkej, čo? S kam asi spadnu? Se mi nelíbí. Kam jdeš? Kam si myslíš? Pepo, nech mě. Já tady těžím, Pepo. Ale já chci za tebou. Nepůjdeš za mnou, Pepo. Drž pusu. Ale Grexane, ty mě tak přitahuješ. Nepřitahuju tě, jsi zelený, jsi hnusný. Určitě se potřebuješ zvracet. Nepotřebuji, já tě mám prostě moc rád. Nemáš je rád, vůbec žádné takové, nic, nebudeme se bavit, vůbec. Ani o tom neuvažuj. Já říkám, zombíci jsou někdy fakt podivný. Tam je nějaké další uhlí, proto si možná zaběhnu. Dobré. Ještě lepší. Nejlepší. Tak, super. Doufám, že nám Pepa tady nevyskáče, to dobré. Ještě, že Pepa neumí skákat. Jsem rád, že se uložil svět a Pepa je tady. Jak si to přišel, Pepo? Však je tam láva. No víš, že jsem tam udělal díru. Aha, já jsem tam vlastně udělal díru, co? No jasné. Dobře. Pepo, nemusíš mě tady obtěžovat. Spadni do lávy. Spadni do lávy nebo nehraju. Nebudu. Proč ne? Proč nebudeš padat do lávy? Proč tam spadni sám? Nebudu tam padat sám. Proč bych tam měl padat? Však to je nebezpečné. Jo, Pepo, nech mě. Pepo, já tady jenom těžím uhlí, tak prosím tě, nechej mě na chvilku. Chviličku, dej mi, jau, Pepo. Nechtěj, abych šel za Františkem. Je tady František? Pepo, mám nápad. Pojď za Františkem. Pojď tam. Dělej. Spadni. Za Františkem. Jdi za tím Františkem. Nechte mě, jo. No. Tak, Pepa a František se tady objímají a já jsem to skoro nedal, dobré, v pohodě. Potřebuji se doživit. Kde jsou? Pepa a František jsou tady, to je parádní, jsem rád. Se tady mají rádi. Doufám, že tyto jejich přátelské vztahy. Železo mi spadlo dolů. Ne. Františku a Pepo, nechte mě, prosím, hoši.
Hoši, nech to, nebudeme kamarádi, nech to, ne, neloz ven, prosím, tak, zůstaňte dole, tam bude vaše místo, Dobře, tady to se mi nelíbí, co musím zadělat. Jdeme tady, chtěl jsem dočít uhlí, přesně tak. S ním jenom takové jako lehké hrátky s Pepou a Františkem. Stává se. Dobře, dáme úžasný příkaz lomeno home, který tady funguje. A začneme vyképat tady železo nějaké. Moc ho nemáme, ale potřebuju si udělat krumpáč. Jak mám krumpáč? Kýbl, já už vím, no jasné. Vyspíme se, protože tady je to nebezpečné v noci. Jak říkám, už je několikrát zabili. A co pak se tu děje? Šlo by to nějaké jeskyně, protože jak to tak vidím, tak moc jich tady není. Nemáme ani žádné jídlo. Dobře, dneska si ještě uděláme farmičky, ale nejprve co půjdu, tak půjdu ostříhat tady ovešky všechny. Nevím na co, prostě jenom půjdu ostříhat, protože prostě vlna je super. A doufám, že mi tam nebudou padat ovešky. Snad ne. Fajn. Možná budu hrát i za kamerou, tak se když tak nedivte, že třeba se tady něco změní. Ale pokud byste se chtěli dojít na tento server podívat za náma, když tady někdo hraje, je zrovna 9 hodin ráno, tak asi tady někdo nebude hrát samozřejmě. V uvozovkách jsem nemocný já, tak tady asi nikdo ostatně nebude hrát, ale třeba na večer, kdybyste se tam chtěli podívat, tak když se přihlásíte na tento server, tak se zaregistrujete a následně můžete spektátovat. Se tak jezdit po kraji a spektátovat. Což je dobré, ne? Tam je zrovna kušostřelec. Tak, díky. A nevím, jestli s ním chci bojovat. Než mě, prosím tě, Franto. Ne, Franta je dole. Toto je... Lubomír. Lubošu, hahaha, zabil jsem tě úplně nejsilnější sú, hahaha. Dobře, a co to je Smite 4? Wow, hustý. Šikovní jsou. Dobře, tady se ovčí. To jsem rád, že se jim to tak líbí. A máme tady železo, super, máme event, ne, máme co si jinčího. Nevím, jak se to jmenuje, dobře, potřebujeme tady toto. Budeme potřebovat sekírku. A jak se to nějak nastřídáme, paráda. Vezmeme vodu a uděláme ještě dneska farmy a tím to asi zakončíme, uvidím. A to není zase extrémně dlouhý díl. Dobře. Takže, tady uděláme někde farmičku. Tady neuděláme přesně. Přesně uděláme někde jinde. Fajn. Tak, kde bychom mohli udělat farmičku? Někde, kde není díra. Třeba tady. Super. Tady uděláme farmičku. Ještě zaběhneme, počkej, ta voda dělá nějaký divný, what? Nebyl tam... tam je ostrov. Vidíte ten ostrov v dáli? Já ho nevidím, ale byl tam. Tak dobře, tam se podíváme ještě. Možná v tomto díle. Dobře, tady zaděláme. Ta voda má takový divný zvuk. Wow, to je nějaký nový zvuk, se mi líbí. Se mi páčí. Ještě tady zaděláme tady toto blbé obilí, které nás nikoho nezajímá. Dojíme se posledním masem, které máme a tak, trošku to tady vyčvachtáme. Super, zrovna když nemáme žádné semínka, takže to tam dáme taky. Hop. Doskákej tam, ještě jsem si mohl vzít lodičku. A zaběhneme na ten ostrov a podíváme se, co tam je, protože mě to hodně zajímá. Protože jsem si myslel, že jsem tady jako opuštěný sám ostrůvek. A jenom jsem zjistil, že tady jsou aj nějaké jinčí. Jo, ten pork blablabla, to je řepa. Myslím, že by to měla být řepa. Což je hodně zajímavé. Ale máme tady nové, krásné lodičky. Když to jsem zjistil, že zaprvé takhle krásně pádlují. To je úplně hrozně super. Ale dá se tam dostat s 2 člověkama. To znamená, že můžete na té lodičce plout 2. Já doufám, že se tady nevysekám někde. No, podívám se, co je tady za ostrůvek. Možná to je prostě jenom malý ostrůvek. Doufám, že se nevybral. No, dobré.
Takže to je jenom nějaký jako takový nicotný ostrov. Fajn, takže našli jsme ostrov, v kterém nic nebylo. Dobře, máme větší ostrov, takže si tady někdy budeme muset udělat přístaviště, protože to je fakt ohoubu. Počkej, lodičko. Tak, super, jsem vychytal. No, a jelikož na tom ostrově nic nebylo, tak to ještě tak někdy propojíme jenom nějakým mostem. Ještě si tady zasadíme sugarcany, ať nám tady krásně rostou. A to bude asi z tohoto dílu vše. V příštím díle, když tak budeme dělat něco jako stavení, nebo když tak mě napište nějaké nápady dolů do komentářů. Protože já se v 1.9 vůbec nevyznám, jsem v tom úplný nováček a ani nevím, jak se dělají ty štíty a další věci. Asi bych se na to měl podívat, jo? Ale já to nebudu zdržovat. Pokud se vám video líbilo, ovca neštve mě, tak nezapomeňte dát like, pokud jste tady nový na kanál zaplatit.cz, tak nezapomeňte odebírat. Nezapomeňte se podívat i na můj osobní kanál, kde přidávám každý týden nové video. Jsem byl trošku neaktivní, ale tak to nevadí. Já se s vámi loučím, mějte se, smějte se a užívejte života. Čau, čau.